Činka připravená. Dolů. Činka připravená. Dolů. Činka připravená. Dolů. Váhu. No, kteřů. Činka připravená. Ne, že mu říkali tu váhu a není ho slyšet stejně. Dolů! Jsi ještě rozhodoval? Já jsem si to myslel. Já už ne, protože to tím zdrkuju skočit. Činka připravená! Dolů! Já jsem první. To je paráda, když já tomu rukou mávám, ještě musím. Chválím tě. Je tak dál. Máš velké bezvýznamné plus. Hele, chlapi, teď stačí jenom mezi jako prvníma a druhýma pokusama až na třetí pokaždé. Jo. Mě požádá. Činka připravená. Dolů. Ukážu, prosím tě. My jsme pátí, jdeme domů. Na doping nejde, byl jsem pak na hlasi a jenom jsem se byl zeptat, ať nečekáme na vyhlašování. Menejle za účast není, tak... Dobrá. Dobrá, ani malou nemá. Nemá. Všecko mu to utečí. Činka připravená! No, na vingáři to zeptali, jestli... Já jsem za ním, jestli nám to aby nebyl problém. Co řekl pan delegát? Dej za hlavní. To je v pořádku, že jsou to poté. Že tady to nemáš rád, když na to alergice. To má pravdu, dneska to chápu. Ty vole, to bylo dneska. Dolů! Ty vole, jsi silný, kolik tam?
50, 70. Tam bylo 60, 55. On je silný. Ty dresy se nám moc protože on dává tak 20 kilových dresů. Činka připravená! No! Činka připravená! Potřebujete dál. Činka připravená. Činka připravená! Jsi zprobudil, ne? Za mě se nastal, víc. To bylo ročně ta hání, ne? To nebylo. Dolů! Činka připravena. Dolů. To je paráda, že vím, že dneska vyžeru všechno. Připravena.
Činka připravená. Činka připravená. Činka připravená. A teď každý pokus, jo? Čistit. Činka připravená. Ale chlapi, počkej, až ji budete čistit, tak ji odkouste dozadu, ať v tom potom nestojí, o kousek. Teď bych to zametat ještě po verech. Činka připravená. Co? To bys mohl říkat ty, když máš úplnou kicu. Strašně cítí kouš. Jde ti to tak pokračuje? Činka připravená. Aby si vůbec podjel domů. Mám to tady říkat. Nejde to blbý od rozhodčí. Tak už to chceš povědět. Už tady mluvíš. Ty jsi hlavní, víš? Protože jsi hlavní, víš?
Činka připravená. Neříkám, že vždycky, ale... Já myslím, že to pravidlo je plné. Činka připravená!